Tak já vás tady vítám dneska. Jsem velmi rád, že se dneska díváte. Je vás tady docela dost, což je úplně super. Já jsem se totiž dost připravoval na tento koncert, protože jsem zvolil jiný způsob nahrávání, a to přes kameru a přes streamování. Takže je to trošku o něčem jiném. Doufám, že tu kvalitu poznáte. Doufám, že zvuk je super. A velká výhoda je, že vám vlastně můžu i odpovídat na vaše dotazy během toho vysílání. Takže budu rád, když třeba se něco na něco zeptáte, nebo mi napíšete, co jste dneska dělali, nebo jak to na vás třeba ta hudba působí. Bylo by třeba super, že bych chtěl vědět, co třeba u té hudby děláte zrovna, jestli třeba sedíte někde na terase, pozorujete krajinu kolem sebe, anebo jestli pijete kafe. To by bylo super, kdybych věděl vlastně, co zrovna děláte. No jinak skladbu, co jsem teďka hrál, tak to je relativně nová skladba, ještě ji nemám vůbec pojmenovanou, ale prostě je to takový jak kdyby tok energie, který na mě přišel, a myslím si, že to je velmi zajímavá skladba, protože je úplně v jiném stylu, než jsem hrál doteď. A jsem zvědavý, co se s ní dál vyvine, protože má je samozřejmě ještě ve vývoji. No a já se tady podívám jenom, co tady píšete hned, takže tady zdravím Adama, zdravím Jardu, zdravím Janu, Blanku, Helenu a Evu. Jsem velmi rád, že tady už píšete hned ze startu. A budu rád, když to třeba i nasdílíte to video, aby se to dostalo mezi další lidi. A já teda budu hrát další skladbu, a to bude skladba, ještě než jsem úplně rozhodli, ale asi vám zahraju jazzovou Autumn Leaves. Já ty jazzové jsem ještě moc nehrál, protože ono to je takové jako, jak to říct, je to hodně známé, všichni to znají, a samozřejmě, když udělám nějakou chybu, tak to hned každý uvidí. Ale já jsem tak dospěl asi k tomu, že abych ten Autumn Leaves, podzimní listí, zahrál dobře, tak ho musím začít trénovat i před vámi, protože přece jenom ta atmosféra je úplně jiná. Takže vám zahraju teďka momentální verzi Autumn Leaves. Já vlastně ani nevím u toho jazzu, jak to vždycky dopadne, protože ono to tak vyplyne prostě z té situace. Je to trošku jak indická hudba. Tam taky vlastně každá ta skladba je po každé jiná podle aktuální atmosféry. Takže podzimní listí, určitě to poznáte. Thank you.
Tak, to byla aktuální verze skladby Podzimní whisky. Je to slavná jazzová francouzská skladba. Samozřejmě já na ní jsem se spoustu naučil vlastně i na klavíru, protože v podstatě vy si v tom jazzu můžete dělat, co chcete, takže jde o to, jak to obměňujete a musíte pořád zachovat nějakou takovou jako strukturu té skladby, takže to takové, že nikdy člověk neví, co tam vlastně bude. Tak doufám, že se vám to líbilo, jak se podívám, jestli přibyly nějaké komentáře, když tak vám odpovím. To nebyl, Jarda tam píše, jestli to nebyl song Spring Rain, tak nebyl. Ono to je trošku podobné, ale ta moje idea je úplně jiná, jo? Takže já vlastně ještě ani nevím, o čem ta skladba je. Zesíl to, mám to zesílit, dobře, tak já zkusím to zesílit, doufám, že se mi to teďka povede. Tak, pár decibelů jsem přidal, tak doufám, že to nebude moc. Je super, že já teďka mám tu vaši zpětnou vazbu, to znamená, kdybych udělal nějakou chybu, že by to třeba nešlo slyšet, tak by vy můžete rád vědět. Málo slyšet, jasně, píšete další. Klavír je dobrý, řeč slabá, možná to jde nějak upravit. Když tak mi teďka napíšte, jestli ta řeč už jde slyšet, protože já jsem to trošku jako zvýšil. Jo, zvuk je potichu, jasné. Tak aspoň, že ta hudba je dobrá. Já to ještě teda trošku přidám, doufám, že to nepřestřelím. Tak, dejme tomu, ještě tady. Jo, mělo by to být v pohodě. Tak, doufejme teda. Tak jo, a já budu hrát teda další skladbu, která to tentokrát bude, asi vám zahraju skladbu As. A je to skladba o lásce, je to skladba o vlastně lidé, kteří se mají rádi a je to o takovém tom začátku té lásky, jo, kdy vlastně se ty dvě duše vlastně poznají a zjišťujou, takže skladba My. Thank you.
to byla skladba o lásce. Já se teďka jenom podívám, jestli teda zvuk už je lepší. Bude to ti příště zvlášť mikrofon typu namluvení. Já zkusím víc křičet, možná, že to bude lepší. Já mě uslyší možná i sousedí. Jak to, že ta řeč je slabá, tak já to zkusím ještě trošku upravit. Doufujeme, že už to nepřestřelím až moc. Já jsem to chtěl trošku jako slumit, aby to moc nekřičelo. Tak doufujeme, že to bude teďka lepší. Když tak mi zase dejte vědět. Tak je testovací. Když to zjistíme teď, tak příští neděli už to bude lepší a lepší. Bez rozdílu. No, to je škoda, no. Dobrý, tak dneska to bude trošku víc bez mluvení a já budu víc hrát. Myslím si, že to bude asi nejlepší. Teď mi tady píšete není, tak nevím co, není slyšet. Dobrý, tak hlavně, že ta hudba jede, tak já budu prostě víc hrát. No a další skladbu, kterou budu hrát, tak to bude skladba Vaults of Resonance, je to taková skladba, jedna ze starších, tak snad to uslyšíte. Zvuk klavíru si zeslabují a mluvení slovo zesilují. No, tak když tak dneska to bude takové vtipné, že budete vždycky zesilovat a zeslabovat. Budete to mít takové interaktivní, že si to můžete sami přizpůsobit. Tak, tady píše Jarda, že to má v repráci, takže to slyší v pohodě. Jo. A Adam to má v repracích a najde to, no. Zvuk klavíru zeslabují, jasně, tak to... No, tak je to takové prostě, víte co, pořád se dá co zlepšovat. No, tak, asi to hodíme stranou a zaměříme se trošku víc na tu hudbu. Tak, já vám teďka zahraju skladbu, která se jmenuje Romance a je to taková romantická skladba. Vždycky si u toho představuju takovou tu viktoriánskou dobu.
někde ve Francii, jak byly prostě ty zahrady s těma levandulema a pak nějaký ten park a tam byly ty dámy, které se tam nesly. A bylo to takový čas, který byl ještě pomalejší než teď. Tady píšete, že se to krásně poslouchá, tak to jsem moc rád. Však se to zase zesilte nahoru. A já zase něco řeknu. Teďka sice nemám vůbec plánu hrát vůni Asie, ale tak nějak mám na ní chuť, protože samozřejmě, když něco máte rádi, tak to moc neplánujete, že prostě na to máte zrovna chuť, takže vám zahraju vůni Asie. A je to vlastně velmi zajímavá skladba tím, že v každé té frázi já si představuju prostě všechny ty vzpomínky, které jsem zažil v té Asii. A už se těším, jak se tam vrátím, jo? Takové ty chrámy, objevování prostě starobylých památek,
ty nádherné pláže s těmi s palmami. A nebo ty usměvavé lidi, jo, kteří tam jsou fakt strašně vřelí, jo, tam prostě cizí člověk a na vás se úplně krásně usměje, jo, to není jak u nás. Já třeba první asi 14 dní v Asii, když jsem byl v Thajsku, tak jsem se učil usmívat na lidi, jo, protože já jsem nebyl zvyklý tady, obzvlášť na tom Ostravsku, tady když vyjdete ven, tak všichni se tváří prostě, jak kdybyste byl nepřítel, jo. A je to dost zajímavé, no. Vnímáte to taky tak? Když tak mi napíšte. A já teďka nevím, jestli to jde od zhora nahoru nebo od zhora dolů ten chat, ale asi od zhora dolů. No, takže to je skladba o Asii a já ji budu vlastně teďka nahrávat ve studiu. Nakonec jsem to studio naplánoval na 34. Takže 34. pojedu nahrávat své první skladby. A doufám, že se to povede, protože pak si to budete moct pustit kdykoliv v profi kvalitě. Budu hrát na křídlo koncertní, takže jsem zvědavý. Myslím si, že to bude dobrý. Takže vůně Asie. Strašně rád hrají a jsem hrdý, že jsem vůbec něco takového vytvořil. Jo? Vemte si, že hrají, já nevím, 2,5 roku na klavír a předtím jsem vlastně nikdy klasickou hudbu, nebo jak to říct, neskládal. A prostě každý ten kousek, který složím, tak já mám strašnou radost z něho. Jo? Tak doufáme, že i vy máte z toho aspoň trošku radost. A taky se těším, jako co ještě vlastně vymyslím, protože už teďka ty skladby jsou docela pestré, mají různé takové melodie a těším se, jako co bude dál, no. Myslím si, že třeba jednou budou i nějaké dramatické, podle toho, jak ten život vlastně půjde, jo. Když bude všechno OK, tak to budou asi většinou veselé skladby a kdyby náhodou ten život šel nějak jako špatně, tak si myslím, že to bude i nějaké drama. Tak uvidíme, jak to bude. No, tak a další skladbu, kterou vám zahraju, tak to bude skladba Humility, to je skladba, která vlastně v překladu znamená pokora. A já si myslím, že ta skladba je i o tom, o těch našich vlastně jako životních prohrách, jo? Že třeba když něco si strašně přejeme a nakonec to nevíde,
tak vlastně zbyde jenom takový jako takový smutek, taková pokora, že vlastně ten život nemáme nikdy pod kontrolou a že i ty naše sny se vlastně nemusí uskutečnit. Ale myslím si, že ta skladba je taková prostě, jak to říct, že tou skladbou si to jako prožijete, tu prohru, a vlastně pak můžete žít dál, protože to máte v sobě, prožili jste si to a už je to pryč. Jo? To znamená, člověk musí vždycky s hlavou vlastně vzhůru. Takže skladba Humility. Tam zahraju těžký zvuk, je to taková skladba, která vychází ze spektrální harmonie, to jsou vlastně takové tóny, které rezonují, když zahrajete třeba jeden tón, tak ve skutečnosti slyšíte více tónů a to jsou vlastně alikvóty. A ty spektrální harmonie vlastně říkají, které tóny zní. Tak já jsem si vlastně vzal tu jednu stupnici spektrální a z toho jsem vlastně vymyslel těžký zvuk, protože to má takovou jako energii. Vlastně až to uslyšíte jednou živě, tak si myslím, že to ucítíte vlastně daleko víc než přes tu kameru. Když doufám, že ten zvuk je teďka daleko lepší. Tak já si když tak ještě přečtu, co tam píšete. Anna mi tady píše, že si to krásně poslouchá, tak moc děkuju. Kamila mi tam píše teďka hezké smajlíky, jsem moc rád. No, talentovaný, že jsem. Víte co, já si myslím, že talent vlastně ani neexistuje. Protože v podstatě, když na něčem tvrdě děláte, jako každý den, třeba, i kdyby to měla být jenom hodina, ale každý den, tak není možné, aby prostě za 2 roky vám neříkali, nebo za 3 roky, že jste talentovaný. Jo? A to mě docela pobavilo vlastně na jednom koncertu symfonického orchestru, kde vlastně říkali, že myslím, že to byl Leo Brauer nebo Villa Lobos, nějaký skladatel prostě tam z Argentiny, tak vlastně oni mu říkali, že je genius. A on potom říkal, že není genius, ale že 60 let cvičil. takže uvidíme. No. Já si myslím, že talent jako je výhoda, ale nemyslím si, že je nutný. Vemte si, kolik jazzových skladatelů nebo jazzových prostě muzikantů vlastně se to tak dobře naučilo, že vlastně hrajou úplně skvěle, ale to v podstatě se dá nabiflovat, jo? Takže takhle asi k tomu talentu, no. No. Co vám teďka zahraju? Já vám zahraju asi teďka skladbu Strange,
nebo F-struktury. To mám jednu skladbu, která se jmenuje F-struktura, protože já ještě nevím, jak ji mám nazvat, ale je to prostě od F nějaká taková struktura, takže vám tady to zahraju. Stereotypu. Nebo jak to říct. A vlastně to je asi úplně jedno, jestli tomu říkám skladba nebo improvizace. Prostě je to nějaká taková energie, nebo jak to říct. A proto jsem vždycky každou tu skladbu nějak nazval. No. Podívám se, co mi tady píšete. Petra mi píše krásný, moc děkuju. 100% ho ženatý, no. Paní Blanka má asi načteno. Protože já jsem samozřejmě četl jednu knihu, která se jmenuje Hoževnatost. Moc dobře doporučuju tady tu knihu.
Je to kniha, která vlastně řeší vědecky, nebo jak to říct, jako různými výzkumy, co vlastně dělá úspěšné lidi těmi úspěšnými. Jo? A vlastně mi tam říkají, že spousta třeba takových těch vrcholových sportovců opravdu jako dřeli celou dobu, v podstatě jako několik desítek hodin denně, jo? A, nebo desítek, jako prostě hodně hodin denně. A třeba vím, že mi utkvělo v paměti, že někteří ti sportovci i říkali, že v podstatě nikdy to pro ně nebylo jako radost. Což je zajímavé, jo? Vemte si, že někdo fakt jako vyhraje nějakou medaili a nikdy to pro něho nebyla radost. Tak jako do takové fáze se nechci rozhodně dostat, protože já si myslím, že je důležité ty věci jako dělat tak, že vás to baví. A já doufám, že pro mě je to ta hudba, protože mimo hudbu samozřejmě podnikám a i když to podnikání je fajn, baví mě to, tak v podstatě je to takové hodně technické a víte jak, prostě je to práce. No. A ta hudba je něco, co je vlastně takové, že bych to dělal, i kdyby nezáleželo na penězích, takže asi tak, no. Adam četl taky houževnatost. Jarda píše, že jestli jsem koukal na to PDF, tak ještě jsem nekoukal, samozřejmě ten čas je neúprostný. vidím tady dokonce teďka, jak dlouho hraju, 42 minut, tak postupně to asi budu finalizovat. Tak já vám zahraju ještě pár posledních skladbiček. Mám tady Gentle, Strange, a ještě bych vám ten těžký zvuk mohl zahrát, to jsem vám hrál. Já jsem vám vlastně ještě ten těžký zvuk nezahrál. Já jsem o něm mluvil, ale nezahrál jsem ho. Takže ještě těžký zvuk vám zahraju. Thank you.
teď vám zahraju skladbu Síla, je to taková pozitivní skladba, která vlastně by měla tak jak symbolizovat vlastně tu naši sílu lidskosti, nebo jak to říct, jo? To znamená, když nebudeme jako blbci, tak můžeme toho dokázat fakt hodně jako lidi. Tak jako ve zkratce řečeno. Tak, já tady vidím, že už mám 14% baterku, vidíte, příště si to musím připojit do nabíječky. No a tady si ještě přečtu, co píšete. No, tady píše vlastně Ludmila, to je moje učitelka klavíru vlastně. Je úplně skvělá. Vlastně hodně z toho, co vám tady hraju, tam mě vlastně naučila poslouchat tón, jo. A vlastně stále mě učí a je úplně skvělá inspirativní osoba. Takže pokud se chcete učit klavír, tak vás klidně bude učit asi i online. To je neskutečné, no, že to takhle dneska jde. No, a tak já vám zahraju teďka tu sílu. Skladba, doufám, že se vám bude líbit. A já budu rád, když mi tam napíšete, jestli vám celkově ten koncert líbil, když tak mi klidně napište i, co bych mohl zlepšit, kromě toho zvuku. A příští neděli se asi uvidíme znova, asi určitě. Já bych teďka chtěl zachovat ty koncerty vlastně každou neděli, abyste se měli na co těšit. A taky to má i vedlejší efekt, že pokud já těch koncertů třeba udělám 50 za rok. Samozřejmě, když budu někdy na dovolenou, tak to bude trošku míň. A kdybych udělal třeba 40 takhle koncertů online po dobu třeba 10 let, tak budu mít za sebou asi 400 koncertů.
A myslím si, že pak budu asi připraven i na ten koncert někde ven. Jakože ta pointa je, že vlastně mi to nebudu mít takovou velkou trému, jako kdybych třeba nehrál před váma, i když je to jenom online. No, tady píše Jarda, jestliže to mám dotáhnout na hodinu. Kolik máme? Mám 5% baterie a 52 minut, tak to asi nedám. Baterie dneska mě zklamala. Tak příště zapojím baterku a zkusíme dát hodinu. Tak jo, tak poslední skladba Gentle. Asi všechno. Budu rád, teda vlastně já už jsem rád. Jsem rád, že jste tu teda se mnou byli. Jsem rád, že se to dá asi poslouchat, když jste vydrželi. A budu rád, když tu budete příště. Tak doufám, že se vám teda zpříjemnil trošku večer a přeji pěkný zbytek neděle.